tak něco pro diváky v podání Zidana, ale nebylo to nic. Uchvatil a my vedeme 1-0 po životní střele Zdeňka Grigera. Hlavně to srazí trošku to velký sebevědomí Francouzů, že budou muset, že jim to teďko určitě nepůjde. Galas neměl dostatek klidu pro zakončení. Baroš se skvěle prosmíkl, Milan Baroš, jo. Vedeme 2-0. Krásná akce. Tak to nesmírně otřepané přísloví se teď naplnilo do puntíku. My z toho máme obrovskou radost. Telný tah na branku, svou drzost při svém mládí. Je mu stále teprve 21 let. A podívejte se, jak si pohrál vlastně s celou francouzskou defenzivou. Here's Poborský. He's got plenty of pace, Poborský. And can he find the finish? What a way to celebrate his 89th cap. Get up, Poborský. Has just Nedvěd, Kola, fantastic equalizer. This was a beautifully crafted goal by the Czech. Heading towards Kola, away by Onyewu, Rosicki, oh what a goal! What a scorching goal! And this is what Arsenal fans can look forward to next season. Stunning finish. The Czech Republic lead the United States of America 2-0, 10 minutes from halftime. Minutes in, look at this free kick. Marek Jankulovski. Oh yeah, when the goalie does now a burst through by Sionko to the byline. Oh, it sounds good to miss it. Still it's there for the taking. And it's put away. A lot of space there as the ball gets played across the front of the goal. And then unmarked completely. Then in the box, Fedin. Nebo Zdeňka Pospěcha. Jaroslav Plašil. Ale vedeme 1-0, neuvěřitelná záležitost. Nádherně se opřel z velké vzdálenosti do míče. Jsem přicestoval nejrůznějšími způsoby. Tak se na to podívejte, jak se dá vyzrát na španělské mistry světa, alespoň dílčím způsobem, ale to byl nádherný fotbalový moment. Rosický. Výborně. Václav Pilař si přichystal výkon na bečku. Se odvážil, já jsem si říkal vystřel. Trefil nádherný vytíz. Super. Neskutečně důležitý gól. Brankář bez šance. Tohleto golové dílko se určitě objeví v našich tradičních anketách od gol týdne a měsíce, ale... Ale byl tam ještě další. A začalo to zase narážečkou s Vladimírem Daridou. Neskutečně zrychlená hra jedním dotekem a pak už to dočkal, měl jednoduché a dává svůj první reprezentační gol. No já tě trochu opravím jednoduché. Byli tam dva hráči před ním a on to trefil levou nohou ideálně.